Ahoj lidi. Jedním ze základních stavebních kamenů analytické geometrie jsou vektory. Co to vektory jsou a jak vypadají vektorové veličiny, si ukážeme ve videu. Jdeme na to. K tomu, abychom pochopili, odkud se vektory vzaly, si pomůžeme fyzikou. V ní známe veličiny, třeba jako je čas, energie nebo hmotnost, což jsou veličiny, které reprezentuje pouze jeden číselný údaj. Třeba ta hmotnost, 10 kg. To je informace, která tělesu dává veličinu o nějaké hodnotě, ale tím to hasne, nic víc. Pak jsou ale veličiny, třeba jako síla nebo rychlost, které taky jsou popsané nějakou číselnou hodnotou, 10 N nebo 20 metrů za vteřinu. K tomu, abych měl ale ucelený obrázek o tom fyzikálním pozadí, tak ještě potřebuju znát směr. Směr, kam ta síla působí, nebo směr, kterým se těleso bude pohybovat danou rychlostí. A tyhle ty veličiny, které mají jednak velikost a taky i směr, tak ty nazýváme vektorové. Grafickým vyjádřením takové veličiny může být klasická šipka. Má směr, to je dáno vlastně tou úsečkou, na které leží, a znakem té šipky, jestli míří sem nebo sem. No a velikost té veličiny, tak ta je tady reprezentována vlastně délkou té šipky. A teďka se dostaneme k tomu, proč ty šipky tady jsou dvě. V tom, co každý vektor má mít, tedy směr a velikost, nikdy není zmíněno umístění. Umístění toho vektoru může být definováno buď počátečním bodem, nebo koncovým bodem. Jo, ale ten vektor jako takový vlastně nezávisí na tom, kde je umístěn. Vidíme, že tady tyhle ty dvě šipky vypadají plus minus stejně, a taky, že jsou, mají totiž stejnou délku a mají i stejný směr. Tím pádem o těch vektorech můžu říct, že jsou úplně stejné, bez ohledu na to, že jsou umístěny někde jinde. Co se týče toho, jak se vektory zapisují, tak většinou se značí malými písmeny a B, cokoliv vás napadne, s tím, že nad sebou ještě mají šipku, která směřuje vždycky doprava. V různých starších textech, kde přidávat šipku do textu byl ještě problém, se ty vektory značily malým tučným písmem. Ale dneska už se skoro všude setkáte s tímto zápisem. V analytické geometrii budeme potřebovat všechno značit číselně, takže s pouhou grafickou představou si úplně nevystačíme. A takže, jak se ty vektory zapisují číselně? Dejme tomu, že tyhle ty dva vektory, řekli jsme, že jsou stejné, tak je označíme jako A. Každý vektor má něco, čemu se říká průmět. V tomto případě půjde o průměty do os x a y. Vezmu třeba tady tenhle ten vektor a podívám se na jeho krajní body, tedy na tento a tento, a podívám se na ně prvně zhora. A to místo, kde můj pohled se potká s osou x, tak to si tady zaznačím. Tady ta minus trojka a minus jednička. Tady tomuto se říká xový průměr vektoru. Já si ho taky můžu zakreslit sem, to je ve fyzice třeba častější způsob, jak rozkládat ten vektor. No a to samé můžu udělat s tím vektorem, že se podívám, ale kolmo doprava, na osu y. Jo, takže ty koncové body, podívám se na ně. Takto. A tam, kde můj pohled protne osu y, tam si udělám značku. Jo? Takže v pětce a dvojce. A tady si ten rozklad můžu zaznačit buď tady, anebo si ho můžu dát třeba zde. K čemu mi to je? Takhle totiž já jsem schopný zapsat něco, čemu se říká souřadnice vektoru. Já vidím, že z toho počátečního vektoru já musím jít o 3 souřadnice nahoru a potom o 2 doprava. Já vlastně tu přímou cestu, kterou ta šipka koná z toho počátečního bodu do koncového, si rozložím na 2 kroky, který jeden je v xovém směru a druhý v yovém směru. Takže tady ten červený vektor si můžu zaznačit tady tímhletím způsobem 2 a 3. Proč zrovna takhle?
Body jsme byli zvyklí značit do hranatých závorek. A kdybych tady zaznačil třeba ten počáteční bod A, tak ten by měl souhradnice minus 3 a 2. Aby se to nějak rozlišilo, tak vektor se píše hlavně malým písmenem a šipkou, ale i ten zápis těch závorek, a tady jsou ty závorky kulaté. Vždycky je tu první souhradnice, která je xová, a tato informace mi říká, o kolik se posunu z počátečního bodu do koncového, co se týče jeho xové souhradnice, nebo jak se ta xová souhradnice změní. Potom je tu středník, tedy tečka čárka, a je tu proto, aby se odlišila desetinná čárka, což by tady klidně mohlo být, jo, 2,5, od čísla na další pozici. No a potom je tady druhé číslo, což reprezentuje y-ovou souhradnici toho vektoru. Tedy to, o kolik se posunu na y-ové souhradnici při přechodu z počátečního bodu do koncového. Jo, to bude třeba tady to bčko a to má souhradnici minus 1 a 5. Tím si můžeme taky potvrdit, že tato šipka, tento vektor A, je stejný jako tento. Protože z toho počátečního bodu musí mít o 2 doprava a o 3 nahoru. Důležité také chápat, že kladné číslo v té souhradnici znamená posun v kladném směru. Pokud bych tu měl třeba vektor C, který bude mít v souhradnice minus 2, 4, tak kdybych si třeba zvolil tento bod jako počáteční, tak zápis tohoto vektoru mi říká, že v xovém směru se mám posunout o 2 do záporného směru, to znamená doleva. A zároveň, že ve směru y se mám posunout o 4 v kladném směru, tedy nahoru. Jo, takže to máme takto, o 4 čtverečky nahoru. No a tady mám koncový bod. Tak já to smažu a ten koncový bod spojím s tím počátečním. A mám vektor C. O 2 doleva, o 4 nahoru, přesně tak, jak ten zápis po mně chce. Už tedy víme, že xová a yová souřadnice toho vektoru nám dává informaci o směru vektoru. Jak je to ale s velikostí? V minulém videu, kde jsme si ukazovali vypočet vzdálenosti dvou bodů, tak tam jsme vlastně vytvořili pravouhlý trojúhelník, s tím, že ten pravouhlý trojúhelník měl o dvě sny, které se vytvořily tím, že jsem odečetl xové a yové souřadnice těch bodů. No a potom jsem pomocí těch odvěsen sestavil Pythagorovu větu a určil vlastně délku té jejich spojnice. Tady to bude možná o trochu i jednodušší, protože já ty odvěsny už vlastně znám. To jsou ty průměty. Já vím, že tato odvěsna má délku 2 a tato, že má délku 3. Takže tu práci už mám trochu ulehčenou. Velikost vektoru se ale jinak značí. Vektor samotný víme, že je písmeno a šipka, velikost vektoru, tak tam se vezme ten vektor samotný, třeba Ačko, a dá se do absolutních hodnot. Takhle dávám najevo, že to, co mi vychází, není vektor, tedy veličina daná velikostí a směrem, ale že mi vyjde pouze ta číselná informace o velikosti. Vypočítá mi z Pythagorovy věty, jak už jsem tady zmiňoval, a jako délky odvěsen mi budou stačit ty souhradnice xová a yová. Takže tady dáme xovou souhradnici na druhou plus yovou souhradnici na druhou. Když dosadíme, tak to máme 2 na druhou a tady 3 na druhou, což máme 4 plus 9. Tím pádem velikost tohoto vektoru je odmocněna ze 13. Nevím, jestli jednotka je v metrech nebo v centimetrech, takže tu velikost nechávám tak, jak je bez jednotky. Máme tedy velikost zadání vektoru souhradnicema. Jasně. A teďka to, kam se potřebujeme dostat, je vlastně o tom, že vektor můžeme mít zadaný takto, tedy pouze souhradnicemi. A nebo já můžu mít taky znalost počátečního a koncového bodu. Teďka to uděláme vlastně obráceně. Jo, dejme tomu, že znám body A, B, a já chci určit vektor, který vlastně bude mířit z Ačka do Bčka. To je taky povolený způsob zápisu vektoru pomocí dvou bodů.
Vektor se potom značí pomocí těch dvou bodů, že jejich písmena napíšu vedle sebe a na dně natáhnu šipku a vlastně to směřování šipky, které je teda vždycky doprava, ale vzhledem k těm bodům mi říká, že ten vektor jde z bodu A do bodu B. Háčko je v tomto případě počáteční bod a Bčko koncový. Samotný vypočet složek takového vektoru se vždycky určí jako rozdíl souhranic koncového vektoru a počátečního. Jo, tady je důležité držet to pořadí. Hnedka si ukážeme, co se stane, když pořadí těch bodů prohodíme. V praxi to znamená, že já od sebe odčítám xové a yové souhranice těch bodů. Takže minus 1, minus minus 3. Jo, jdu v tom pořadí tak, jak tady mám zapsáno. Minus 1 je Bčková, minus minus 3 je Ačková. A teďka yové souřadnice, tady máme Bčkovou 5 a Ačkovou 2. Minus 1 minus minus 3, to je to samé jako minus 1 plus 3, takže plus 2. A 5 minus 2, to jsou 3. Vlastně tím odčítáním těch jednotlivých souřadnic jsem vlastně zjistil, jaká je změna xové a yové souřadnice, což přesně vlastně vyjadřuje ten vektor. Proto jsme taky došli k tomu vektoru A, jo, 2 a 3. Pokud bych chtěl udělat vektor obrácený, to znamená BA, tak tímhle tím zápisem říkám, že ten koncový bod je Ačko. Tím pádem, pokud ten vektor se vždycky spočítá jako koncový bod minus počáteční, tak musím odečítat stylem A minus B. Takže Ačko má xovou souřadnici minus 3, odečítám od ní Bčkovou minus 1. Ypsilonová souřadnice bodu A je 2 a ypsilonová souřadnice bodu B je 5. Minus 3 minus 1 to je jako minus 3 plus 1, takže minus 2 a 2 minus 5 je minus 3. Počáteční bod je tedy Bčko, to máme tady, koncový je Ačko. A když to spojím v logice tohoto pořadí, no, tak máme vektor, který má přesně opačný směr. Což nám taky ukazuje, že změnou znamének u obou dvou souřadnic vektoru mě ten vektor vlastně otočí. A nakonec se podíváme na to, že u vektorů v prostoru všechny ty věci, co jsme si řekli, platí úplně stejně. Mají nebo můžou mít počáteční a koncový bod, jo, konkrétně umístěné, nemusí to být jenom prostě volně plovoucí šipka. A ta šipka má nějakou velikost, ukážeme si, že se počítá úplně stejně. A taky ta logika u těch průmětů je úplně stejná. Já si můžu vzít ten vektor a podívat se na něj tak, abych vlastně viděl, ideálně takto, rozdíl v těch xových souřadnicích. To je ta červená osa. Vidím, že u xového směru se ten vektor posunul vlastně o dvojku do kladného směru. Ypsilonový směr, to je tady ten zelený, tak tady vidíme, že ta změna v souřadnici byla o dvojku doprava, jo? O dvojku do kladného směru. Když se podívám na zetový směr, takto, tak vidím, že ten koncový bod B vůči počátečnímu bodu A zvýšil svoji zetovou souřadnici o jedničku. Náš černý vektor si označíme jako Bčko, je určený koncovým bodem B a počátečním bodem A, ty mají nějaké své souřadnice, tím pádem ten vektor můžu vypočítat stylem koncový minus počáteční bod, což tedy bude 2 minus 0 na x, 2 minus 0 na y a 1 minus 0 na z. Vektor B má tedy tentokrát 3 souřadnice, 2, 2, 1, protože jsme v prostoru, a každá mi vlastně vyjadřuje změnu té xové, yové a zetové souřadnice při chodu z bodu A do bodu B. Velikost vektoru se podobně jako vzdálenost dvou bodů spočítá přes Pythagorovu větu, nebo jakousi její variaci pro prostor, kde budeme mocnit ty souřadnice. Jo, takže 2 na druhou plus 2 na druhou plus 1 na druhou, to nám dá odmocninu z 9, a máme trojku.
To bychom tedy měli základy vektorů v rovině i v prostoru a ve vektorech budeme pokračovat v dalších videích. Díky moc za dokoukání videa až sem. Pokud se ti video líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ příklady z analytické geometrie propočítat ještě více, tak mám pro tebe sbírku řešených příkladů. Je v ní opravdu hodně úloh na kuželosečky, roviny, přímky, jejich vzájemnou polohu, vektorové násobení, prostě všechno, co člověk na střední i vysoké škole potřebuje v analytické geometrii. Měj se.